Sází na naši nevinnost. Každého z nás pokouší. A hledá, čemu podlehneme. Ďábel, který prahne hladovící po našich duších. Nejspíše to otázkou naší fantazie. Ale já vidím naše duše v podobě červených balónků, plápolajících se nad našimi hlavami. Někomu se nad hlavou vznáší několik balónků. Několik kradených duší. Nad někým nevidím žádný. Mít svůj balonek nad sebou je komfort, po kterém touží každý z nás. Já o ten svůj přišla, když jsem byla ještě hodně malá. Thank you.
tančící klaun. Máš ráda cirkus? Můj cirkus odvál vítr do kanálu. Chceš poznat vůni pily? Cukrovou vatu? A Podívej mi ruku a poznáš cirkus.
mě vyšlata. A víš? No to víš, až si
Thank you.
Mommy? Why you left me alone? Mommy? Please, come back. Don't leave me. Someone is in the room. Mommy? Somebody is watching me. Jenom oni dva. Dělej! No uneš! Sedni si! Svět neviděl! Ahoj, ahoj! Fuj! Ta se spolu. Dovolením! Ale nejsi špína, víc jsem ti neřekl. Spoukni si! To pití než tady, ona ti to nevypí a dej mi pasouru pak. Oni spíná! Už si mohl sejtit, že s ním půjdu. Kočičko, tobě jsem říkal, ty nemusíš, ty nejsi špína. Co děláš tím podlobcem? Prase. Malacký. Daj si stopni. Ty, aby jsi si stopnul, ne něco jiného. Stopni si tady. Čum tím hnusným ciftem na ně. Come on.
Ne, takhle, takhle. Požrali jak hovado. Dechni na ten mikrofon. Když už je požrali. Sedni se. Na tu jednu stoličku, co vidíš. Na stěch postiženého. Ty jsi to svýho exota vyfáč. Ty nemáš mobil. Tak. Vypítej. Tak řekni ty vedle tebe. Kusínko. Nevím, proč ho fotíš ty, když s ním píchá ona. Tak se zase uklidíme. Takhle se můžete vyfotit o přestávku. Teď si můžete koupit popcorn, cukrovou vatu, párky v rohlíku, načos, hlást. Máš. Karolína. Jak ti říkaj doma? Karolíno. To je originální, tak pojď. To je Karolína. Sedni si a opovaž se odejít. Já přijdu. Já počkej, tam dám ještě ty brejle. Já, to je po Karolíně zbylo. Hap! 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 Prosím tě, podrž to. Krásný dobrý večer, vážení diváci tady ve studiu, ale i doma u svých televizních obrazovek. Je středa večer a vy sledujete obvyklou dávku lidských životních osudů. Životy lidí nebyly vždycky jednoduchý. Byly na hovno. Díky našemu pořadu věříme v začátku lepších konců. Přivítejte mého prvního hosta Huga. V
for English speaking publicum. That Czech reality show, there are two visitors, he and she. There will be wall, after wall, go kaput, they see, after together and fiki fiki. Dobrý večer, Hugo! Musíš mluvit. To trapný ticho. Jo. Hugo, proč jsi přišel do našeho pořadu? Tak kdyby prošla k vám. Sponzorem programu je Milka. Hugo, proč jsi přišel do našeho pořadu? Koho hledáš? Jsem napjat. V životě jsem slovo napjat nepoužil. Pač. Čurák to není. Máš ho tam. A ty mu tam nekoukej. Řekni, koho hledáme. To sedí. Karolino, ty děláš elektrikáře. Hoga, ze srdce mě tvůj příběh dojmul. Je to hrozný, úplně bych brečel. To byl Hugo. Stoupni si! Ty se nemusíš bát, ty nikam nejdeš, tady pracují jenom hezký lidi. Já jsem ti ale neřekl, aby jsi si sednul. I hnusnej člověk může stát. Pošťáku Ondro. Já vím, že to nebylo jednoduchý. Našel si... Karolínu. Tak teď to celý skurvil. Kvůli tomu nebylo mi jednu ještě jednou. To byla reklama. Ano, našel jsem. Sedni si! Dobrý večer, Karolína! Dobrý večer. Karolí, dej mi ruku. Jo. Ty jsi neměla vždycky... Koukej mi do očí, když se mnou mluvíš. Ty jsi neměla vždycky jednoduchý život. Pověz mi o tom něco. Neměla jsem vždycky jednoduchý život. No to já vím také, musíš to rozvíct. Nikdy jsem se nenašla normálního kluka. A teď jsi našla mě.
No a dál. To by bylo asi tak všechno. Takže ty jsi měla život na píču a budeš se svát. Tatínek! Čau, manžel! Dobrý. Není. Není. Ty máš manžela. Ne, to je vykřičník, vole! Počkej, ty máš normálně manžela, kolik je? 19. A ty už máš manžela. Tak proč říkáš, že máš manžela? Pak musí říct, že nemáš manžela. Nemám manžela. Vykripové, já jsem řekl a, tak musíte říct a. Musíte dělat ty emoce. Co párkám ty máš? Ne. Jste chápaví, kriplové. A co sex? Taky nemám. Hele, ale... Já bych řekl, že máš, když se tolik lidí ozvalo. Asi jsi docela známá. Běhno. Karolíno, teď budeš koukat na obrazovku před... Ne tam, tady asi, když je tam Hugo, tak budeš koukat tam a ne tam. Na obrazovku před tebou... Jsi byla blondýna. Synka, když je ten první host tam, to znamená, že nebudeš koukat tam, ale tam, ano? Ano. A uvidíš, kdo si tě pozval. Jasný? Já, da. Na obrazovce vidíš, kdo si tě... Karolíno, chceš si odstranit stěnu? Ty čupko, ty si podej ruku s ní, teď se to jim zkurvila. Ale doktor mi řekl, že do 10 je to OK. Ještě jednou. Chceš si odstranit stěnu? Přeju si to z celého světa. Srdce, v životě jsem si nepřála nic jinýho. Miluji Luka, asi si ho vezmu. Stačilo to říct, jsme lidi. Nemusíš se stydět. Já jsem jako stěna. To by za ním! No, I'm not what
Vím, že čím víc se bojím, tím silněji drží naši duši. Bojuju s tím, pracuju s tím, s mým strachem. A připravuju se na ten den, kdy se snad můj strach změní v odvahu a dokážu se podívat z do očí. Yeah!
Stává se někdy, opravdu někdy, že naše vystoupení navštíví nějaký troklo, jako oni, který si musí honit svůj skurvený život a svoje ego na slevomatu. Píšou, že se jim to nelíbilo a dávaj málo hvězdiček. Vy dneska jste se mi taky všichni nelíbili, že jo? A taky vám to nevnucuju. Takže, až přijdeš domů, dáš si tam slevomat, napíšeš, že se ti to líbilo. Dáš 5, toleruju 4 hvězdy špíny. Jestli ne, znám z voucherů vaše adresy. Nedělá mi problém, přijdu, zazvoním, zabiju tě. Tak a teď si řekneme nějaký ty věty, co tam ty trotlové píšou. Klaun byl vulgární. Do kundy spíčený skurvený. Někdo se narodil vychrtlej, někdo tlustej, já hold vulgární. Měnit se nebudu a to ani do té kundy spíčený skurvený. Další věc, že jsem z vás stáhl peníze. To není pravda, tombola byla dobrovolná. Další věc, že ty místa nahoře, že to je nepohodlný. Nemůžu za to, že jste socky a nemůžete si koupit lepší místa. Další věc, že tady byla zima. Řekněte mi, kdo v půlce května doma topíte. Já ne, takže já tady taky nebudu topit. Tohle, jo, prosím vás. Nepoužil jsem žádnou omamnou látku. To byl herecký výkon. A poslední věc, co mě dokáže naprosto vytočit, když nějaký skurvenec, co je prostě nevyrovnaný se svým životem, napíše, že ty vystoupení nahoře byly amatérský. Chtěl bych tě vidět, jak vyšpláš nahoru a něco tam s tou prdelí děláš. Vyndej si mobil. Každej teď povinně, já si počkám. Nemám. Je to životně důležitý. Dej si tam Instagram. Ale jestli ho nemáš, tak ho nainstaluj. Jestli nemáš data, Wi-Fi nás dneska. Že život už není o Facebooku, ale o Instagramu. Já jsem se na nic neptal. Já vám řeknu můj profil. Mám tam moc hezký fotky a videa. A chci 10 000 přátel. My to spolu špíny dáme. Pej si. M jako Marie. Teda M jako most. A jako Alena, píš si, T jako Tomáš, E jako Esmeralda, S jako Slintavka, B jako Bába, R, E, S, T, A, K jako Kokoti. Dej odebírat. Další věc, vyndej si lístky do tomboly. Mám z vás úplně vykřičený hlasivky dneska. Lístky do tomboly. Co máš za číslo lístku? No to jsem já.
Karolíno, lajkni to. Já se ti ozvu. Co máš za číslo tomboly? Tebe jsem se neptal. Co kolik? 132, 133, 134. Takže výherní číslo je 135. Kdo to má, ruku nahoru mám. Je. Až to skončí, půjdeš na ten bar, Natali ti dá. Abyste neříkali, že jsem hovado, vylosuju v mém osudí ještě jedno číslo. Hele špíny, gratuluju a zeptám se vás, líbilo se vám to? Já bych vám chtěl hrozně poděkovat, já totiž pocházím z Mostu a udělali jste tady úžasnou atmosféru, miluju vás vždycky Most. Noc je ještě dlouhá, nemusíte odcházet do svých postelí, venku čekají všechny hvězdy, můžete si udělat fotky, videa, budeme rádi třeba, když ještě si dáme panáka a jo a...